Ahoj, já jsem, já budu mluvit trošku, uh, trošku víc uh, jinak, nebo nebudu ukazovat tolik kódu, jako byl ukazovaný den předtím. Uh, já chci mluvit o tom, proč já používám TypeScript, proč jsem si ho vybral a uh, na něco jiného, protože já, abych, se, abych, tomu nějak řekl, tak já samozřejmě TypeScript používám docela kudu. Dobu pracuju teď ve společnosti, která má TypeScript v obrovském repozitáři, na kterém pracuje 300 lidí. A Uh, do jistý míry nám to pomáhá. Ale to je všechno takový uh, nejasný. Chci vám ukázat nějaké konkrétní věci. A ta přednáška se jmenuje Modré z nebe. Uh, modré, protože TypeScript je modrý. A samozřejmě Modré z nebe zní jako něco extra super. A to, co vám chci ukázat, je, že já používám TypeScript ze stejného důvodu, proč je nebe modrý. A pokud vás to zajímá, zkuste přemýšlet během mojí přednášky, já vám to pak trošku řeknu, proč je nebe modrý. A <laughs> Uh, teď pojďme trošku dál. Já jsem tato s typama pracoval. Nemám za sebou nějaký uh, klasický uh, programovací jazyk, jako je třeba Java nebo něco takového, kde jsou ty typy víc vidět. Já jsem uh, pracoval s jinými jazykama, ale ty typy, hlavně v tom kódu, který se kompiluje do JavaScriptu, jsem viděl několikrát. Uh, konkrétně já jsem dlouhou dobu mluvil o Elmu. Elm je úžasný jazyk. Uh, je to moje zamilovaná věc, kdykoliv s tím můžu pracovat, tak je to super. Bohužel se nestalo to, že by se stal uh, hodně používaný a toho trošku upozadilo. Takže dneska pracovat s Elmem je super, pokud máte tu možnost, ale těch možností je málo. Další bylo Flow, což je do jisté míry konkurent TypeScriptu od Facebooku. A to byla moje volba před nějakýma uh, třema rokama, čtyřma rokama, Možná ještě dvěma, kdy Flow bylo víc funkcionální než třeba TypeScript a podle mě ho uměl spoustu věcí líp, ale trošku vymizel, o tom se možná proč, později. A dneska jsem opustil, dneska jsem vlastně nenapsal kód ve Flow přes rok minimálně. A na druhou stranu, k tomu se dostanu dál, možná, možná dneska jsme k Flow blíž, než jsme byli před nějakou dobou. A pak tady další jazyk, to je Reason zase kompletně funkcionální jazyk postavený na OCaml. Pro mě to byla možnost tak být od začátku nějaký jazyk, který, který musím věřit, že to může dotáhnout někam. Ale to se zase nestalo, protože se ukazuje, že dostat k vývojářům novou věc, nějakou velkou změnu, je prostě složitý. A dneska jsem u TypeScriptu a já jsem v začátku nebyl velký příznivce TypeScriptu. To vám můžu říct rovnou. Já si pamatuju, že jsem dělal nějaký rozhovor Uh, a Przka, s Miro Bajtošem a Ladě Pruskávě jsem tam spovídal a já jsem v tu chvíli vlastně bránil flow a očerňoval jsem TypeScript a říkal jsem, proč bych TypeScript nechtěl používat a co mu chybí a tak dále. Uh, od té doby se samozřejmě hodně věcí změnilo, uh, hlavně s TypeScriptem. A dneska vám chci říct, proč si myslím, že pořád dává smysl, no ne pořádá, proč dává smysl začít s TypeScriptem a možná hlavně s TypeScriptem? Nejdřív chci říct, proč přidávat vlastně obecně typy do vašeho steku? Proč přidávat typy do vašeho kódu? My máme už dneska často nějaký ten formatter. Bylo tady, mluvilo se tady o Prettieru, to je super nástroj, já dokážu pracovat dneska, aniž by mi nějaký automat formátoval kód, ale ten tomu kódu nerozumí, ten jenom odsazuje. Možná samozřejmě udělá nějakou tokenizaci na začátku, takže pokud tam máte neuzavřenou závorku, tak vám to samozřejmě selže, ale to vám moc nepomůže. Uh, jako to, že vám formátor a dokáže naformátovat kód, ještě neznamená nic o tom, že se bude, že se bude moc pouštět. Uh, další úrovní je linter, který tomu kódu rozumí víc, už víc, co některé věci jsou, ví, že něco je proměná, může vám říct, že ta proměna třeba není používaná, nebo uh, že, uh, já nevím, ji uh, redekladujete nějakým způsobem, umí dokonce poznat, že třeba voláte nějaký konkrétní metody na poli, jako je reduce se dáváte jim špatný počet argumentů možná, ale je to na takový textový bázi. Pořád tomu kódu rozumí jako to textovýmu souboru. No a když se dostaneme dál, tak TypeScript přichází ještě o úroveň dál a rozumí tomu kódu na té úrovni, že dokáže spojovat jednotlivé části. A vidí, že tady máte nějakou proměnu, která má nějaký typ a tu dáte nějaký funkce, která, má, která očekává jiný typ a, a tak on vám řekne, že děláte něco, co byste dělat neměli. A to můžou být funkce, které definujete sami nebo které jsou definované uh, jinde. To, co je důležité, je, že každá z těch částí má své místo a žádná nenahrazuje žádnou jinou. Uh, není možné nás nahradit linter typescriptem nebo obráceně. Uh, tohle je důvod, proč většina lidí začne používat typescript. Undefined is not a function. Tohle je nejvíc otravná chyba, jakou můžete mít, protože vám toho moc neřekne, stane se ve strašně moc případů v JavaScriptu u klienta, tohle znamená fatální chybu, kde často přestane fungovat ten kód, úplně ta aplikace u klienta přestane fungovat, pokud je to na serveru, tak to je zase velký průšvih. A tady se dostávám k tomu, že JavaScript je nejzranitelnější jazyk, jaký existuje. Je to něco jako, je to trošku jako poezie, já mám, že to dělám trošku, tu metaforu trošku takovou, ale ten jazyk je dynamický a ten, ten, kód běží na cizím stroj, který vy nemůžete ovládat. Je to ta úplně nejhorší situace, jakou si můžete v tomhle směru představit. A často samozřejmě těch strojů existuje různý množství, máte různý prohlížeče, máte různý verze Node. To znamená, vyhnout se tady té chybě je jeden z velkých motivací toho, proč začít psát typy, protože on rozumí tomu, že v jednu chvíli můžete volat něco, co není definované. Na druhou stranu, já si myslím, že to není ten hlavní důvod. Že to je dobrý začátek. A často mi to zachránilo. Ale mám pocit, že ta výhoda toho TypeScriptu je ještě někde jinde. A to je něco, čemu já říkám, že to je zapsaný úmysl. Já mám tady tři řádky, které trošku ukazují to, co TypeScript umí. Vidíte, že nahoře mám funkci, která mi sečte dvě čísla. A já říkám, že to jsou čísla. Protože pokud by tam ty typové anotace nebyly, tak já nevím, jestli nahoru třeba nespojuju dva řetězce, textové řetězce. To se nedá rozhodnout. To nikdo neví. Nemůže to vědět linter, nemůže to vědět váš ani ten TypeScript, dokud mu to neřeknete, že tam chcete mít dvě čísla. A pak, když to spojíte s tím, že máte funkci, která vám spočítá součet několika čísel, a kde znovu používáte tu funkci sečíst, tak vidíte, že jako argument hledá, do, do, chce dostat pole čísel. A pak na konci já si můžu být jistý, že když sečtu čísla, tak tato existuje funkce fixed, která samozřejmě nefunguje na žádném jiným typu. TypeScript tomuhle rozumí, to není nějak složitý, to je vlastně docela jednoduchý, když to vidíte, ale pro mě důležitý je, že to vidím já, jakožto vývojář, a vím, proč jsem tam přidal funkci, která se jmenuje v tuto chvíli E, takže to je docela jasný i tak, ale proč ji nechci použít někde jinde pro přidání dvou řetězců k sobě. Já když jsem mluvil o té poezi, tak to má ještě jeden důvod, já jsem kdysi recitoval poezi, a rezitoval jsem básničky na soutěžích, dokonce nějak zvlášť úspěšně. Ale jedna z věcí, co si pamatuju, je, že když jsme dostali nějaký text, tak jsme to konzultovali a doplňovali jsme si tam poznámky, co chceme v tu danou chvíli dělat. A já jsem tady našel na internetu podobný obrázek tohle je taky nějaký scénář, do kterého si ta herečka zvýraznila nějaké věci, zvýraznila si, kde chce, jak mluvit, co. Souvisí s čím a tím pádem se propojit ty dvě věci a trošku si tam vepsala nějaké další poznámky, které jí pomáhají rozumět tomu scénáři. A tady já vidím tu výhodu toho TypeScriptu, že si tam vy dopíšete ty věci, které vám dávají smysl. Ale vlastně na tom vůbec záleží tomu, tomu stroji. Ten strojovodník se ani nebude vědět, ty typy odstraníte a už tam vůbec nebudou existovat. Tohle je hlavně pro vývojáře s tím, že teda nějaký jazyk to dokáže přidat a zkontrolovat nějaký závislosti mezi sebou. Tohle je důležitý. Pokud mluvím o rozhraní funkcí, nebo dokonce modulů, anebo knihoven. Když jsem řekl, že to je pro vás, tak jsem myslel pro všechny vývojáře samozřejmě. A tohle je super věc, se komunikovat s jinýma vývojářema, co mají ty věci dělat, co od nich očekáváte a proč tam ty věci jsou. To znamená, Uh, může to být v rámci jednoho souboru, kde, můžete, uh, kde si definujete funkci a její kontrakt. A kontraktem, já myslím, ten typ, to znamená, tohle jsou vstupy, tohle jsou výstupy. Moduly mají několik uh, funkcí, dejme tomu, a knihovny mají několik modulů. A vy dokážete všechny popsat a říct, co čekají, jak jsou provázaný, že výsledek jedný se dá použít jako vstup druhý. No a když to dáte všechno dohromady, tak je tady ukázka, jak už jsme viděli výjezdku dneska, a teď si představte, že ten typ je definovaný v nějaký knihovně a vy dokážete buď zavolat funkci a předat jí ten správný parametr, anebo dokonce si předem vytvořit tu konfiguraci, tady v tuhle chvíli je to nějaká feature config, tohle je mimochodem náš produkční kód, vytvořit si tu konfiguraci předem, předat ji někam jinam a pak až zavolat funkci z toho modulu. A celou dobu vím, že ty věci jsou synchronizované, že jsou správně. Samozřejmě vidíte, že tam můžu na nějaký popisky k tomu a pokud jako vývojář vidím jenom tu spodní polovinu, tak mám nějaký přehled o tom, co tam má být, co tam může být, takový to může mít hodnoty. Tohle se dá dotáhnout ještě trošku dál a dá se to použít k něčemu, čemu se říká domain-driven design. Já tady za sebou knížky o domain-driven design. Tohle je úžasná věc. A jedna z těch věcí, co já dokážu udělat, je vlastně popsat svoji aplikaci, respektive nějakým způsobem i tu business logiku v typech. Podívejme se na ten příklad. Mám tam jednu příchozí objednávku, jednu uh, uh, zkontrolovanou objednávku. Vidíte, že ty věci jsou podobné. oboje má nějaké položky, ale ta druhá uh, má nějaké věci na to je chvíle, že někým byla zkontrolována. A pak díky tomu zase nějaký algebraický typy, to je trošku, zní to hrozně, ale ve skutečnosti to je jednoduchý, můžu vytvořit typ, který je buď jedno nebo druhý. Důležitý je, že mezi těma věcmi dokážu rozhodovat. Pokud pak mám funkci, která se jmenuje zprocesuj mi objednávku, tak ona očekává objednávku. Už jedno, jestli ta objednávka je příchozí nebo už jedno byla akceptovaná nakonec, ale výsledkem bude akceptovaná objednávka. To znamená, můžeš to představit jako, že ji nějakým způsobem podepíše, ta druhá funkce je ještě zajímavější, protože uh, to je, že se ta, uh, vás, uh, ta objednávka se má poslat, ale on chce, aby tam přišla už akceptovaná objednávka, ne libovolná objednávka. Přijatá, podepsaná objednávka, někým zkontrolovaná a vrátí vám nějakou, uh, nějaký trkovací čísla asi. To, co tady mluvím, tomu to se říká doménový entity a vy vidíte, že jsou nazvaný tak, jak se bavíme mezi sebou, jak se bavíme s lidma, i který nejsou technici. A tohle může sloužit v tom, že vidíme, jak ty věci mezi sebou interagují. Já mám potom tady zase několik knížek, který vám to může pomoct. A JavaScript tohle, pardon, tak všechno tohle umí. A dokonce později bude přednáška o dvojty, který vám bude mluvit, bude mluvit o brandy typech, který se přesně na tohle hodí, my na to používáme taky. A je to úžasná věc. Můžete pak sdílet typy mezi frontendem a backendem. Ta otázka tady byla, samozřejmě nejjednodušší nějaký balíček, ale pokud e, nemáte nějaký běhový kód, tak to můžete sdílet samozřejmě čistě e, file systémem, protože to funguje jenom pro vaši kontrolu e, při vývoji. To znamená, to může být pro někoho jednodušší, ale standardně můžu mít typy, můžu mít tady ten Ubiquitous Language někde v nějakém balíčku a e, dokonce se o tom bavit i s lidmi, kteří nejsou vývojáři. Pro mě to znamená, že se můžu vrátit k tomu, co znamená programovat. Pro mě. A pro mě programovat znamená automatizovat komplexní procesy a logiku a řešit problémy pomocí stroje. A neznamená to řešit pro, problémy stroje. Uh, mám pocit, že se dokážu abstrahovat trošku a ještě než začnu programovat, tak napsat něco, co dává smysl, co je kód, čím řeším ty problémy, ty, procesy a logiku a pak až se ponořit do toho kódu a tam to realizovat. No a teď je stá otázka, proč zrovna TypeScript? Protože těch věcí, které splně to, co jsem tady řekl, je celá řada. A vlastně i všechny ty jazyky, který jsem představil na začátku, by splnily to samý. Myslím si, že všechny z nich umějí ve skrze to samý. První věc, a to byla moje velká výtka velká TypeScriptu, bylo, že TypeScript byl několik věcí dohromady. TypeScript byl ten transpiler, který uměl přepsat kód, já nevím, přepsat klasy do ECMAScript 5 a já nevím, co všechno. Mě vadilo, že to řešilo moc věcí najednou a jedna z věcí, proč jsem měl Flow, bylo to, že Flow se soustředil na jednu věc a to jsou typy. No ale dneska, dneska, je hrozně málo věcí, kvůli kterým TypeScript na tohle potřebujete, samozřejmě na to můžete použít, ale nakonec to, co tady ukazovali i přede mnou, je to, že to není potřeba. Že TypeScript je skutečně jenom malinká vrstvička těch typů, který kontrolují. Vy je můžete hm, Můžete vytvořit takhle ten výsledný soubor, který můžete použít. Teoreticky, pokud se chcete zbavit TypeScriptu, tak ten kód, který z toho vygeneruje, je docela použitelný. Takže za mě ta výhoda je, že teď je ten TypeScript ještě menší, než byl dřív. Není to taková velká investice, řekněme. Je to jenom ta věc na ty typy. No a samozřejmě TypeScript je pořád součástí JavaScriptu celého toho ekosystému. To je důvod, proč JavaScript je tak silný jazyk, proč je to tak používaný ten jazyk. Není dobrý, nebudeme si nic nalhávat. Je tam spousta problémů, spousta věcí, které jsou na úrovni designu jazyka uřešený špatně. Ale to použití je tak obrovský, že se ho nedá zbavit. JavaScript tady prostě nějakou dobu ještě bude, hodně dlouhou dobu. A pro mě TypeScript je způsob, jak mít trošku lepší JavaScript. Máte pořád přístup k, k těm všem milionům, no 1,5 milionu balíčků na NPM a můžete to používat na klientu a serveru, protože nakonec to je ten uh, JavaScript. Tohle je velká věc, pokud máte jiný uh, jazyk, jako byl třeba ten L nebo ML, tak ten, uh, to propojení s JavaScriptem byl větší problém. Tady vlastně není, není nic proti ničemu, když mám vedle sebe jeden JavaScriptový soubor a jeden TypeScriptový soubor, všechno mi to dokáže fungovat. Uh, u sebe. Já když jsem mluvil o našem kódu, tak ten je možná ještě dneska uh, z větší poloviny <laughs> nevím, z, z maličko větší poloviny pořád JavaScript a ty věci fungují dobře. A ten TypeScript se používá jenom tam, kde má smysl. Jo? TypeScript někde nemá smysl. O tom myslím, že to je dobrá diskuze na, uh, na náš panel, pokud o tom teda Aleš nebude mluvit v příští prezentaci. To, co Odlišuje TypeScript od těch ostatních je Definitely Typed, což je projekt. Já teď nevím, jestli původně byl komunitní a později ho převzal přímo TypeScript a Microsoft nebo jestli byl od začátku tak koncipovaný. Tohle jsou typy pro balíčky, které jsou napsané v JavaScriptu. A tohle úplně mění, jak se dá používat TypeScript. To znamená, ať už ten vývojář toho balíčku používá TypeScript nebo ne, je velice jednoduchý do nějakého centrálního jiného repozitáře přidat ty typy pro konkrétní verze toho původního balíčku. A tohle úplně ulehčuje strašnou světcí. Je to věc, která u Flow nikdy dobře nefungovala a u těch ostatních jazyků taky nefunguje, protože, protože TypeScript je velký, komunita je velká, hodně lidí přispívá typama, víc z toho profituje, dává větší smysl dávat TypeScript, pracovat TypeScriptu. Je to takový samozřejmě dokola a má nejlepší podporu v uh, když říkám v tak tím myslím hlavně samozřejmě Visual Studio Code. Uh, dneska začít s TypeScriptem nepotřebujete ani instalovat uh, ten transpiler, jak to bylo ukazovaný. V, pokud vytvoříte soubor, který má příponu TS uh, ve VS Code, tak ho můžete automaticky transpilovat. Já se musím ukázat, že hned chcete to transpilovat. Myslím, že WebStorm umí to samý. Uh, ty základní nastavení jsou docela dobrý. Ten ten, ta podpora je prostě úžasná, ty chybové hlášky jsou docela slušný a pokud se bavíme ještě o nějaké podpoře v nějakých dalších nástrojích, tak třeba Next.js, pokud se vytvoříte soubor, který má příponu TypeScript, tak ho dokáže zpracovat, nemusíte dělat nic navíc. Tady těch no-config věcí je čím dál tím víc a dává čím dál tím větší smysl se ten TypeScript používat, protože to je tak jednoduchý. A to není náhoda. Tohle není úplně náhoda, protože Microsoft na tom pracoval a věděl, jak má vytvořit nový jazyk, tak, aby byl používaný. Je vidět, že na tom, za tom byla nějaká firma, je vidět, že Microsoft zase má lidi, kteří umějí psát dokumentaci, je vidět, že uh, to bylo přidají do těch balíčků, do toho výjezku, všude to je, je, to propagovaný, má to typy pro ty základní velké věci. Tohle je velká práce. Změnit ten mindset těch lidí trošku tak, aby Používal něco úplně nového, je, je velká práce a je to podle mě důvod, proč TypeScript dneska vyhrává, v tom smyslu, že se používá hodně, je, že zatím skutečně stojí někdo, kdo má vizi a za tu vizi jde a pracuje na ní a je to spousta energie, je to spousta práce, která je taková trošku neviditelná, ale je hrozně potřebná. A za to bych chtěl Microsoftu poděkovat. No a teď se dostáváme k tomu, proč je pro mě. Uh, Typskyp modré z nebe. A uh, <laughs> pojďme si říct, proč je nebe modré. Já jsem tady našel nějaký článek, myslím, že to je na ČVUT. A ta celá věc se dostane k tomu, že je to kvůli rozptylu světla na atomech vzduchu, ale na ty, na, ne na samotných atomech, protože ty jsou moc malý. ale na tom, jak vykonávají, když vykonávají bravnu v pohyb, jak se Sukávají, tak vytváří větší částečky, na kterých je možný dělat uh, ten rozptyl. Uh, což jsme nevěděli, dokud Einstein nevysvětlil branu v pohybu, nějaký další lidi se nespojili. A ta věc je vlastně hrozně složitá. A kvůli tomu, že máme modrý nebe, je pak, který si pak odráží v těch světových oceánech, tak máme modrou planetu a ta modrá najednou všude. Ale celá věc je, že to jsou extrémní, náhodné věci, pro se staly. A to je možná i důvod, proč já používám TypeScript, je, že Někdo měl vizi, někdo ji dokázal protlačit, spousta lidí spolupracovala a ta JavaScript tam, kde jsou. Přišly proto balíčky, nějaký další lidi se proto natkli, vytvořili nový uh, moduly, vytvořili typy pro starý moduly a tady ta celá sněhová koule, která se nabojela. mě vlastně smetla trošku náhodou, přestože jsem původně se jich chtěl vyhnout a dneska si myslím, že to dává smysl, protože to dává smysl. A proto je to moje modré z nebe. Máme tu jednu otázku ze slajdu od Davida. Ahoj, zmínil jsi, že pracujete s velkým TypeScript Codebase. Narazili jste na nějaké performance issues? Hmm. My, takhle, samozřejmě tam ten celý repozitář je obrovský, ale je složený z mnoha balíčků. My tam děláme nějaké chytré věci, jak to kompilovat a spravovat samostatně. Uh, žádný problémy ohledně TypeScriptu a performance uh, jsme nezaznamenali. Bez va. A Martin, ještě máme jednu otázku a to je možná taková rýpavá nevím. Rovně dokážeš ještě psát čistý JavaScript bez typů? Uh, wow, tohle je dobrá otázka. Dokážu, a, ale já jsem třeba dělal Advent of Code, což jsou čistě algoritmické úlohy. A musím říct, že ten přístup, kdy já si vytvořím typy těch věcí, které existují v tom systému a pak do toho doplňuji ty funkce, byl pro mě tak přirozený, že jsem to používal i na takovouhle věc, kde to nebylo potřeba. Na druhou stranu, a to já řeknu a doufám, že tím neberu nikomu nějaký nápady z jeho řeči, možná, že spíš bych používal TypeScript na ty malé věci, než, než na ty valí. Myslím si, že ve velkých projektech je TypeScript mnohem náročnější než těch malých.